Zdravím. Dneska se podíváme na další nožík z Číny. Přesněji kopii od firmy BageMate. Je to líka. Nejdřív nějaký parametry nože. Tak celková dílka nože je 170 mm. Délka čepele je 63 mm. A délka rukojeti je 107 mm. Tloušťka materiálu jsou 4 mm, šířka čepele je 18 mm. Nůž je vyroben v oceli D2. To píšou výrobci. Kalená na 57 až 58 rockwellů. Nůž je velice lehounkej, má 50 gramů. Ouzdro. To bude něco na způsob kydexu. Taká vstříknutá forma s klipem. Klip velice pevnej. To je slyšet. Nůž tam v pouzdře drží parádně. Jo, není vidět, ani neklepe se nic. To je super. Teď takový můj názor na takovýhle nože. To jsou nože prostě takový jakoby hračky. Ideální na sebeobranu, částečně na boj s nožem. Pravdu, kdo to navrhoval, tak si dal docela práci. Ten nůž je funkční, ale ne jako nůž, ale jako, na, jako zbraň. Nosí se tak, že ta velikost toho pouzdra se vejde nádherně do mole vazby. Zastrčí, klipem se pojistí. A člověk normálně ukazováčkem chytí, vytáhne, jak má nůž. Stačí malý pohyb a máte ho, držíte v pěsti. Nůž nevypadává, člověk může mít i otevřenou ruku, nic. Prostě díky očku nádherně drží. Všech může používat vše možné techniky, odvádění, dokonce i nějaký páky si člověk může dovolit. A když člověk chce opravdu mít větší dosah, stačí přetočit nůž, nožem se pěkně zapřít a máte něco na způsob tlačníky. Zajímavý velký dosah, to je prakticky celá čepel, celá rukojeť funguje jako čepel při bodu. Ta pevnost tam je, protože 4 mm jsou znát. Pro lepší uchop samozřejmě můžete dát nějaký oplet, ale to už nebude, to bych chtěl jiný pouzdro. Super. A teď takovýhle nožíky jsou přesně koupovací neoriginály. Protože originál vychází docela draze a ty kvality člověk tak nevyužije jako u normálního nože. Toto je nůž na jedno jako použití bodání. Prakticky se s ním nedá řezat. Díkou se neřeže, jenom bodá. A takovýhle nástroje jsou do bodání, do lidí, do zvířat, na nic jiného. A to zvládne prakticky jakýkoliv nůž. V tomhle tomu, v takovýhle tloušťce se nemá co vohnout a i kdyby se zlomilo, tak čeků to prostě nebude trhat žíly, protože za ty peníze, co jsem to koupil, řekněme, takovýhle nůž se dá v Číně objednat do 500 korun. Tak čeká to nezlobí. Řekněme, máte originál, ten stojí 2500 a ztratíte ho. To je problém. Tenhle ten, pětistovka mě nevadí.
dneska to nemrzí. Minimálně bych takovýhle nůž doporučil, když chcete koupit originál. Vyzkoušte si, zkuste si koupit kopii, noste ho a zkusíte, jestli vám bude vyhovovat tvar, váha, umístění. A minimálně budete mít cvičný nůž. Zkusy na trénink, kus fošny, prostě a zkusit bodat, řezat, nebude vám vadit, když ten nůž se zničí. A když chcete nůž, řekněme, na nějaký sparring, tak máte takovýhle nůž a není problém si vzít nějaký drsnější brusný papír, schodit to ostří, prostě zakulatit špičku a máte super tréninkový nástroj. Nemyslím na nějaký brutální tvrdý sparingy, to byste si mohli ublížit, ale na ty techniky to je paráda. Proto já nezavrhuji kor takovýhle podobné nožíky, které nejsou čistě učené na práci, si koupit z Číny, protože to je úplná, člověk si vyzkouší, co ten nožík umí, neumí, jestli mu vyhovuje. A pak, když zjistím, že opravdu ten nůž je super, vyhovuje mi, rozměry, tohleto, tak si koupím originál a o ten si peču. No. Nožík fakt se mi líbí. Díky moc, že jste se koukali, jak jsem. A zase na nikdy na viděnou.